Kapitán Jiří Dobrovolný bude hodnotit utkání 25. kola na ledě Slovanu Ústí nad Labem. Jiří, jaký to byl zápas? Nakonec prohra 0-2. Tak zápas. Poslední dobu jako stejně ty ostatní předešlí a z naší strany to bylo takový jakoby nemastný, neslaný a bez gola se nedá vyhrát. Čím to, že Dukla nedala žádný gol, měla přeslovku 5-3, stejně jako teda soupeř, ale gol nedala, jak to? Tak vychází to už od nás obránců, že prostě těm útočníkům to nedáme včas, předržujeme to, vymýšlíme věci, které prostě nám teďka nelepí a ty kluci pak nedostanou ty puky, které potřebujou, nemají ten čas na to, aby ty soupeře přehráli a nejsou schopni ten gol dát, takže musíme si uvědomit jakoby všichni a začít pracovat a najít tu správnou cestu, kterou jsme nějak bohužel teďka ztratili. A teď nás čekají další tři zápasy v rychlém sledu a dokonce i před domácím publikem, takže co změnit nebo jak se připravit na sobotu, pondělí, středu? Tak hodit za hlavu to, co bylo, vzít si z toho jen to pozitivní a máme den volná, odpočinout a v pátek s čistou hlavou a udělat dobrý tréninky a věřit, že se to zlomí. Jo, hokej je bohužel takovej, že někdy se vám daří a někdy ne a my jsme zrovna teďka ve stádiu, kdy nám to zrovna dvakrát nelepí a tím to musíme zjednodušit a udělat všechno pro to, aby jsme to zlomili.